Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Nejenže vás zdravím, ale také vás i vítám u zpráv, které uslyšíte. Dnes máme 19. února 2021. V první části zpráv se podíváme k nám do Kocourkova, poté si dáme několik zpráv ze Sputniku a pak přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. No a nakonec se podíváme do Spojených států amerických, jak si tam poradili se znalostí matematiky. Nejdříve tedy avizovaný Kocourkov. Do covid zmatku s pandemickým zákonem a dalším zpřísňováním a restrikcemi jako kámen do vody rozvířil dosavadní chaos další úlet epidemiologa a farma mafiána Primuly, aneb jak Primula k výhazovu přišel. Primula, který tak rád pije víno a káže vodu. Hold, komu není z hůry dáno, v apatice nekoupí. Soudnost tam už bez tak došla. Na pultě je jen bezcitnost a další satanské vlastnosti. Ono prohlásit odpoledne, že nejlepší by bylo zavést tvrdý lockdown a večer si zajít na fotbalový zápas na Slavii pro vyvolené, vyzní jako pohrdání daňovými poplatníky, občany, pro někoho plepsem. Těžko Primulovi dojde, že působí jako příklad k následování. Není toho schopen, neboť, jak jsem již řekla, v apatice bylo vyprodáno. A tak náš nejlepší na světě imunolog, stejně jako mnozí další, používá známý dvojí metr. Jiný na sebe, jiný na druhé. Být či nebýt vyvolen. Účast ve VIP salonku na Slavii ohrožuje rovněž post zástupce hlavní hygieničky Jana Marounka, vedoucího odboru pro ochranu veřejného zdraví, toho, který uděluje výjimky hlavně sám sobě a další novodobé vrchnosti. Jistě jste si nenechali ujít snímeček. Není nad vizualizaci. Ta jednoho potěší. A co dál? Určitě budete mít v uvozovkách radost z nového nařízení nosit respirátory či dvojroušky. Doma si už neušijete nic z požadovaných hygienických pomůcek a bude se platit. Před časem téma respirátorů bylo na denním pořádku a pak náhle utichlo. Zřejmě horliví zákazníci ve strachu o život dodávky vykoupili. A protože poptávka dělá nabídku a také nařízení, je třeba nové dodávky patřičně rychle vyprodat. Příkaz zněl jasně. Mimochodem, od počátku epidemie COVID-19 se opětovně covidem nakazilo u nás 158 lidí, přičemž více jak stovku z nich postihla druhá nákaza za poslední měsíc. Je to sice zlomek celkově nakažených, ale ukazuje se, že doktorka Peková měla pravdu, že současný covid je zcela jiný kmen, než byl na jaře. Také to může vypovídat, jak budou fungovat vakcíny, které byly ušity na jarní COVID-19. Jak by k tomu přišel nenasytný farmaprůmysl, kdyby lidem stačily dvě vakcíny? Žádné takové. Budeme vás vakcinovat až do smrti. Již nyní je vývar pro tyto firmy 240 miliard dolarů. Konec konců i první Češka vakcinovaná čínskou vakcínou v Arabských Emirátech ho chytila znovu. Jo, když se daří, tak se daří. Svět řeší následky. Místo toho, aby odstranil příčinu a zodpovědné za epidemie poslal za katr. Systém, ve kterém žijeme, je živnou půdou pro zločince a masové vrahy. Musím zmínit, jak se na nás dívá WHO a svět kolem nás. Jsme prý bezohlední a šíříme virus. Ha,
To je mi novina. Na jaře jsme byli nezodpovědní, že jsme zavřeli hranice a šijeme si roušky. V Německu na ty, kteří roušky nosili, křičeli, že šíří paniku a zavření hranic v Schengenu je nepatřičné. Merkelová se nechala slyšet, my to zvládneme, ostatně, jako vždy, když nezvládá. WHO upozorňovala na nesmyslnost roušky nosit. Nejvíce nakažených bylo od pendlerů, ale to se přehlíželo a tolerovalo. To samé platilo i od polské strany, vzpomeňme na Karvinsko a polské horníky. A nyní budeme zase za otloukánky, na které ukazují prstem. Vážené WHO a země kolem, máte sami máslo na hlavě, řešte své problémy, které nám, tady náš mainstream, raději neukáže. Nejsme vaše lovná zvěř. A co děti, mají si kde hrát? Autor by se divil, kde si děti hrají a čím se budou testovat. Dnes ministerstvo vnitra vybralo dodavatele Tardigrad International Consulting a 65 korun za kus. Odběr vzorku probíhá neinvazivně štětičkou přední části nosu. Ještě, že máme Čínu a děti, budete si mít s čím hrát. Na závěr jedna pozitivní zpráva. Naše nemocnice neprodělávají, naopak jejich hospodaření zkvétá a pro jejich manažery je covidové šílenství darem z nebes. V další části se budeme věnovat panu Křečkovi, aneb ombudsman Křeček promluvil o Romech a Šátkové kauze muslimské žákyně. Ombudsman Stanislav Křeček v rozhovoru zhodnotil dopad koronavirové krize na děti z nízkopříjmových rodin. Dále promluvil o integraci Romů a Šátkové kauze muslimské žákyně. Křeček v rozhovoru pro portál Parlamentní listy uvedl, že distanční výuka, která je výsledkem koronavirové krize, vede k prohloubení sociálních rozdílů ve společnosti. Situaci přitom označil za naléhavý problém. Problém, který naléhavě vidím, vychází z prohloubení existujících sociálních rozdílů ve společnosti, rozdílu, které zvýraznila například distanční výuka ve školách. Mnoho dětí se nemohlo zapojit prostě proto, že nemají s ohledem na sociální situaci rodičů nejen potřebné technické vybavení, ale rodina jim není schopna zajistit potřebnou spolupráci, prohlásil v rozhovoru. V souvislosti s koronavirem Křeček dále uvedl, že vlastnosti českého národa, které mu pomáhaly v minulosti přežít pod nadvládou jiných, se prý v současné době obracejí proti národu. Vlastnosti, které nám pomáhaly přežít útlak jiných, se nyní obrací proti nám. Ono švejkování, ona schopnost přežít a obejít každý předpis, doběhnout úřad neuvěřitelnými nápady, nám moc pomohly v dobách, kdy vlády jaksi nebyly v úvozovkách naše, ale dnes spějeme k rozvratu státu. Toho státu, který jediný je schopen garantovat i jiná práva občana, než je právo v uvozovkách silnějšího, myslí si veřejný ochránce práv. A dále Křeček v rozhovoru upozorňuje na dokument, který o Romech hovoří jako o v uvozovkách jedné z nejohroženějších skupin na trhu s bydlením, a to hlavně z důvodu diskriminace a anticiganismu. Na tato slova Stanislav Křeček reagoval jednoznačně, odmítl je. Je nepředstavitelné, že by někdo, kdo je obeznámen se životem v našich obcích, mohl něco takového považovat za reálnou skutečnost. Každý, kdo je třeba jen povrchně seznámen s problematikou bydlení Romů, přece ví a potvrdí, že problémy s bydlením někteří Romové skutečně mají, ale nikoliv z důvodu diskriminace, ale proto, že část z nich devastuje bytový fond a přeměňují tak části obcí ve vyloučené lokality. Diskriminace s tím nemá vůbec nic společného. Řešíme tento problém v atmosféře, k níž velmi přispěly v minulosti i instituce, které byly vytvořeny k ochraně lidských práv všech občanů, což si některé vyložily jako ochranu práv jen některých, uvedl.
Ze své strany dodal, že by se chtěl zasadit o restartování dialogu mezi romskými organizacemi a občany. Veřejný ochránce práv v rozhovoru zopakoval, že v zemi musí mít všichni stejná práva, aby nedocházelo k situaci, kdy je vybraná skupina lidí menšina, zohledňována na úkor většiny. To byl například problém oné šátkové kauzy, která stále bloudí veřejným a právním prostorem, aniž by bylo správně pochopeno, o co vlastně jde. Nikoliv o to, zda žákyně muslimka může nebo nemůže při vyučování mít na hlavě šátek, ale o to, že pokrývku hlavy zde nesmí mít nikdo jiný. Jsme přece sekulární stát a právo vyjadřovat své nejen náboženské, ale třeba i politické přesvědčení musí být zachováno všem. Pokud nějaký žák může mít na hlavě šátek z náboženských důvodů, pak může jiný žák mít na hlavě třeba červenou čepici s nápisem Ano, bude líp, nebo jako výraz svého politického přesvědčení. A to již není chápáno tak jednoznačně, řekl v rozhovoru pro Parlamentní listy veřejný ochránce práv. Podíváme se na další zprávu. V další zprávě se budeme věnovat schůzce V4. Polský premiér nabídl lůžka. Jsme připraveni pomoci našim českým a slovenským sousedům. Polský premiér Mateusz Morawiecki ve čtvrtek řekl během tiskové konference, že Polsko je připraveno nabídnout pacientům s COVID-19 České republiky a Slovenska lůžka v provizorních nemocnicích. Videotiskovky zveřejnila kancelář premiéra na Facebooku. Jsme připraveni pomoci našim českým a slovenským sousedům tím, že poskytneme místa v provizorních nemocnicích v jižní části země, řekl Morawiecki. Polský premiér dodal, že přibližně 50% lůžek pro pacienty s koronavirem SARS-CoV-2 je v současné době obsazeno v těchto nemocnicích. Český premiér Andrej Babiš podle něj uvedl, že v České republice nejsou k dispozici žádná lůžka. Jednání premiéru Visegrádské skupiny probíhalo v Krakově. Při příležitosti 30. výročí založení V4 se ve středu sešli šéfové vlád na polském hradu Wawel. Hostitel schůzky polský premiér Mateusz Morawiecki zdůraznil, že Evropská unie musí přinutit farmaceutické společnosti, aby plnili své závazky v otázce dodávky vakcín proti koronaviru. Podobného názoru byl i premiér České republiky Andrej Babiš. Podotkl, že je nepřípustné, aby farmaceutické společnosti vyvážely očkovací látky mimo Evropskou unii. Brusel by se ze současné situace měl poučit, aby již Evropská unie nebyla odkázána na dovoz z mimo evropských zemí, jako to bylo v případě zdravotních pomůcek při první vlně koronaviru. Kromě toho český premiér poděkoval protějškům z Polska a Maďarska za nabídku svých nemocničních kapacit, jak to dříve učinilo Bavorsko a Sasko. Maďarský premiér Viktor Orbán, jehož země již začala očkovat vakcínou Sputnik V, zdůraznil, že v otázce vakcín má jít stranou politika i geopolitika, je jedno, ze které země pochází. Hlavní je, aby vakcína fungovala, uvedl. Stejné stanovisko měl i slovenský premiér Igor Matovič, který se již nechal slyšet, že by rád dojednal dodávky ruské vakcíny Sputnik V. Vážení přátelé, v další části na vás čeká výběr ze svodky od Boženy Weitingerové. Svodka je ze čtvrtka 18.2.2021 z večerních hodin. A máme tady první zprávu. Na Krymu se vysmáli plánu Ukrajiny ohledně stavby hráze kvůli tomu, aby definitivně vyloučili dodávky vody na Krym. Šéf státního výboru Krymu pro mezinárodní vztahy Albert Kangiev komentoval iniciativu Kyjeva, která má jediný cíl vyvolat na Krymu humanitární katastrofu. Znovu je tu rozkol společnosti. Janukovič se neočekávaně obrátil na Ukrajince s prohlášením o zločinné podstatě současného režimu, který se dostal k moci protiústavním krvavým pučem v únoru 2014. V Zakarpatsku se na domech
objevily vzkazy Maďarům převzaté z ukrajinské hymny. Podle názoru novinářů výhružná slova hymny byly na zdi napsány za účelem provokace. Španělsko zachvátily masové protestní akce kvůli zadržení rapera. Jeho zatčení vedlo k mnoha tisícovým protestním akcím v Katalánsku. Demonstrace skončily srážkami s policií. Ukrajina si udělala neskutečnou ostudu na Blízkém východě. Zelenský daroval nejvyššímu představiteli samopal Ford. Šejk se dlouho pokoušel nasadit zásobník, ale marně, měl jinou velikost. Na Ukrajině se změnila pravidla povolávání branců do armády. Vláda provedla změny v zákoně o vojenské službě. Bělorusko má být vyloučeno z účasti na Eurovizi. Činnost státní televizní společnosti Běloruska je v rozporu s principy Eurovize, myslí si v Evropské unii. Bylo zveřejněno, že na Ukrajině se bude očkovat vakcínou AstraZeneca vyrobenou v Indii. Ukrajinští hackři z Kyjeva útočili na společnosti v Evropě a USA a přišli si na značnou sumu peněz. Podle předběžných informací bylo za využití virového programu napadeno kolem 150 společností. Do Běloruska směřuje proud účinných moderních zbraní. Běloruská armáda očekává příchod moderních zbraní z Ruska. Hodina H. Bidenova administrativa hraje vabank v otázce Severního proudu 2. Dlouhé přemlouvání evropských spojenců skončilo tím, že americká elita vyměnila cukr za bič. Tragický osud Krymu byla zveřejněna pohnutá historie poloostrova, který se stal součástí ruského státu 19. dubna 1783. Speciální projekt Navalny. NATO zahájilo velkou hru proti Rusku. Na Navalného učinili určitou sázku. Myslí si politolog Sergej Michejev, Navalny je ale pouhá část scénáře. Tohle by měl vědět každý. V čem spočívá nevyčerpatelná síla ruské civilizace? Rusové mají novodobé přísloví. Není v Rusku takové rodiny, kde by nectili svoje hrdiny. Evropa má velké problémy. Nejvyšší představitelé EU udělali velkou chybu ve vztahu k Rusku. V otázce vakcíny staví geopolitické hrátky nad zdraví svých občanů. Izrael, USA a Velká Británie má naočkovaných zhruba 23% svých obyvatel, zatímco v Evropě toto číslo nepřesahuje 5%. Byla zjištěna souvislost mezi krevní skupinou a COVID-19. Vědci upozorňují, že tato souvislost se může lišit mezi jednotlivými zeměmi. Komsomolská pravda u příležitosti výročí únorových událostí v Kyjevě varuje, že Rusko se z ukrajinských událostí nedostatečně poučilo a hrozí mu, že si prožije svůj druhý květen, to je žhářský útok ukrajinských nacistů na dům odborů v Oděse, který si vyžádal nejméně 5 obětí na životech. Nikdo vás sem nezval. SU-27 zahnala francouzské stíhačky od ruských hranic nad Černým mořem. Ve Finsku objevili nový kmen COVID-19, který je nemožné zjistit PCR testem. Šéf ukrajinského Naftogazu označil zastavení Severního proudu 2 otázkou života a smrti. Pokud na Ukrajině nebude vydělávat plynové potrubí, bude země zcela bezmocná proti ruské vojenské agresi. Ceny ropy neustále rostou, dostaly se na úroveň před vypuknutím pandemie COVID-19. Důvodem růstu cen je prudké snížení těžby v USA v důsledku mrazu. Aktuální cena je $65 za barel.
V Rusku byli zadrženi stoupenci ukrajinských neonacistů. Zadržení se podíleli na propagaci ideologie nad neonacismu a masových vražd. Američtí vojáci se masově odmítají nechat očkovat proti COVID-19. Spekulace o negativních následcích očkování proti koronaviru ohrožují imunizaci amerických ozbrojených sil. Koronavirus v Rusku nových případů bylo dnes o 50% více než včera. V USA padl k zemi symbol Trumpova impéria. Byly zveřejněny záběry z demolice zkrachovalého hotelu a kasína Trump Plaza. Sputnik Light a nosová forma preparátu. Moskva zahájila nové ambiciózní testy. O nových klinických zkouškách, které začínají v ruském hlavním městě, informoval moskevský starosta Sergej Sobjanin. Ukrajina bude rozvíjet turistiku se Severní Makedonií. Bylo podepsáno memorandum o spolupráci v oblasti turistiky. Na internetu se šíří podezření, že Ukrajinci přijedou do Severní Makedonie jako turisté a odtud se přesunou do bohatších zemí Evropské unie jako levná pracovní síla. Propagandisté Vladimíra Zelenského vrší jednu chybu za druhou. Zelenský prohlásil, že před 7 lety se historie Ukrajiny začala přepisovat pomocí kulek. Stát by se měl naučit hovořit s občany, protože jazyk krve je nepřípustný. Okamžitě reagovali v Donbasu, kde v tuto chvíli probíhá prudké vyostření situace. Posměch sklidil Zelenský také za to, že pro zvýšení efektu svých slov nechal nainstalovat v pozadí nábojnice, které se ovšem ukázaly být od slepých nábojů. Ukrajina není přátelsky nakloněným státem, prohlásili v Kremlu. Za přihlížení a podpory západních zemí se Ukrajina změnila v projekt Západu proti Rusku. USA zastrašují své spojence v EU a požadují společné řešení problému. Nikoho nenechali na pochybách, že těmi problémy je především destabilizující v uvozovkách politika Ruska. Plus 200 tisíc za měsíc. V rostovském ministerstvu vnitra zveřejnili počet obyvatel Donbasu, kteří se již stali ruskými občany. V polovině ledna to bylo zhruba 400 tisíc, dnes je to 639 tisíc obyvatel Donbasu. Mráz zasadil hroznou ránu celému jednomu státu v USA. Extrémní zimní počasí tento týden zasáhlo několik států a hned tak neskončí. Kritická situace nastala v Texasu. Obnova dodávek elektřiny se nedá stihnout do víkendu. SBU vyslovila podezření z trestných činů na adresu náměstka ministra obrany Ruska Andreje Kartapolova. Kyjev viní ruského generálplukovníka z trestných činů, za které hrozí doživotní trest. Mezi nimi je i koordinace děbalcevské operace. Kremlu udělili Spojeným státům přátelskou radu. Během debaty s novináři zástupce Kremlu komentoval prohlášení tiskové mluvčí Bílého domu Jennifer Psaki. Dmitrij Peskov prohlásil, že by se v USA měli věnovat problémům v Texasu, kde zůstaly miliony lidí bez elektřiny, a přestat strkat nos do výstavby Severního proudu 2, který se absolutně netýká zásobování Spojených států energií. Oficiální stránky SBU se zhroutily kvůli hackerskému útoku. V důsledku hackerského útoku přestala fungovat oficiální stránka SBU. NATO vyšle tisíce vojáků do Iráku, informoval o tom generální tajemník aliance Jens Stoltenberg. Byly vyčísleny možné ztráty USA způsobené obchodní válkou s Čínou. Připomeňme, že obchodní válka mezi USA a Čínou začala koncem roku 2017. Americké ztráty mohou za 10 let války dosáhnout 1 bilionu dolarů.
Evropská unie chystá sankce kvůli Navalnému, píše Bloomberg. Aby mohly sankce platit, musí je schválit všech 27 členských zemí. 2/3, to je 65% Ukrajinců, si myslí, že země je řízena zvenčí, vyplývá to z provedeného průzkumu. Američtí diplomaté se chtějí nechat očkovat Sputnikem V, píše Washington Post. Diplomaté pracující v zahraničí jsou nuceni žádat o očkování jiné země. Koronavirus je jednoznačně výsledkem havárie v čínské laboratoři ve Wuhanu. Německý profesor Roland Wiesendanger uvedl 6 pádných důkazů. Za více než rok od začátku epidemie se nepodařilo určit mezi nositele, který by mohl zajistit předání patogenů SARS-CoV-2 od netopíra na člověka. Ve prospěch laboratorního původu viru mluví i fakt, že SARS-CoV-2 se překvapivě dobře spojuje s receptory lidských buněk a může do nich snadno vnikat. Je to dáno jejich zvláštními vlastnostmi, které nebyly dosud známy a nebyly přítomny u dřívějších epidemiích spojených s koronaviry, jako například atypická pneumonie, SARS a MERS. Navíc netopíři se na trh ve Wuhanu neprodávali a nejbližší jejich přirozený výskyt je 2000 kilometrů daleko. Virologický institut města Wuhan ale má jednu z největších světových sbírek netopírů z jižních provincií Číny. Z uvedených skutečností jednoznačně vyplývá, že příčinou dnešní pandemie je havárie v laboratoři ve Wuhanském virologickém institutu, tolik pan profesor. Maria Zacharová se vyjádřila k připravenosti Ruska na zpřetrhání vztahů s EU. Zdůraznila, že Rusko vždy upřednostňovalo rozvoj spolupráce a nikdy se nesnažilo o přerušení vztahů s Evropskou unií. Rusko dosáhlo rozhodnutí, které je pro Sýrii velmi důležité. Ve čtvrtek 18. února bylo za zprostředkování ruského uskupení vojsk v provincii Haseke mezi syrskou vládou a tureckou stranou dosaženo dohody o předání části zásob obilí pro potřeby obyvatelstva ze Sila, které bylo dobyto tureckými vojsky a protureckými formacemi. Ve státní důmě tvrdě odpověděli na požadavek Evropského soudu pro lidská práva na propuštění Navalného. Ruslan Balbek prohlásil, že Evropský soud pro lidská práva by si neměl plést dodržování lidských práv s řešením kriminálních kauz. Politická činnost Alexeje Navalného nebyla vůbec stíhána. Trest dostal výhradně za korupci. Zelenský promluvil o tom, kdy se Ukrajina stane členem EU. Ukrajina je uznávaným a zodpovědným členem mezinárodního společenství, prohlásil ukrajinský prezident. Otázka členství Ukrajiny v Evropské unii by měla být vyřešena do konce tohoto desetiletí. Tak to je poslední zpráva dnešní svodky. Nevím, jestli to náhodou spíš nebude století, o kterém se poslední zprávě mluvilo, ale tak to jenom v žertu. My se posuneme dál a máme tady ještě jeden příspěvek, který bude pojednávat o matematice. Podíváme se na portál pokec24.cz. kde vyšel článek pod názvem Od černošských studentů nelze požadovat správné odpovědi v matematice. Je to kruté. Oregonské ministerstvo školství poskytuje školení v oblasti etnomatematiky. Podle úředníků je to kvůli nadvládě Bělochů ve snaze nacházet správné odpovědi v této vědě. Tímto způsobem chce ODE eliminovat rasismus v matematice. Vzdělávací vedení je přesvědčeno, že v uvozovkách nadvláda Bělochů údajně infiltrovala matematické třídy, což omezuje černochy. Tvrzení, že matematika je čistě objektivní, je jednoznačně chybné.
Názor, že v matematice vždy existují správné a špatné odpovědi, posiluje nezdravou objektivitu a strach z otevřeného konfliktu. Ředitel ODE pro veřejné záležitosti Mark Siegel hájil program Fair Math. Tvrdí, že program v uvozovkách pomáhá pedagogům prozkoumat klíčové nástroje angažovanosti, rozvíjet strategie pro zlepšení spravedlivých výsledků pro černošské, hispánské a vícejazyčné studenty. Liberálové věří, že vědecké a matematické talenty jsou mezi rasami rozděleny nerovnoměrně, přičemž Asiaté si v těchto oblastech vedou lépe, zatímco černoši jsou pod průměrem. Proto je vhodné diskriminovat Asiaty a snížit standardy pro černochy. Například předstíráním, že není důležité získat správnou odpověď na matematický problém a netrvat na správné odpovědi na matematický úkol. Američtí představitelé školství se domnívají, že učitelé by měli v uvozovkách přijít alespoň se dvěma odpověďmi na úkol. Podle jejich názoru by člověk neměl požadovat v uvozovkách správnou odpověď, ale měl by ospravedlňovat další alternativní odpověď interpretací podmínek problému. Jedním z cílů etnomatematiky je kreativně interpretovat matematiku, aby se zabránilo rasistickým názorům. Program Dekonstrukce rasismu v matematice nabízí kritické přístupy k demontáži nadřazenosti bělochů na hodinách matematiky vizualizací toxických charakteristik kultury bílé nadřazenosti, uvádí se v příručce. Tímto způsobem jsou učitelé nuceni měnit své pedagogické přesvědčení a metody výuky směrem k protirasistickému matematickému vzdělávání. Jedna z částí příručky uvádí, že v naší společnosti mohou být rasisté pouze běloši, protože pouze běloši jako skupina takovou moc mají. Stát Oregon není první, kdo se rozhodl praktikovat etnomatematiku. Severní Karolina úplně upustí od standardní matematické zkoušky pro získání učitelské licence. Toto rozhodnutí přišlo poté, co tisíce učitelů zkoušku nesložili. Předpokládám, že by bylo možné přijít s lepším plánem, jak zničit akademickou výkonnost černochů, než tím, že řeknete černošským studentům, aby si nedělali starosti se správnou odpovědí na matematický problém, ale nedokážu si představit, co by to bylo. Celá tato orgie se odehrává na pozadí katastrofického poklesu úrovně vzdělávání ve Spojených státech. 65% studentů osmých ročníků státních škol neumí číst a 67% neovládá matematiku. Vážení posluchači, to je celý článek a zároveň se tímto loučíme i od bleskových zpráv ze studia Kladno. Se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a protože je víkend, tak i pěkné prožití víkendu. Mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.